Na následujících videích si ukážeme výrobu drtiče na ovoce, který bude poháněn elektromotorem. Základ drtiče na ovoce bude válec, který bude osazen trhacími šrouby, které budou drtit ovoce. Následně vyrobíme obal, který bude ve tvaru jehlanu, a na dalším videu doplníme tento drtič stojanem a elektromotorem. Následně necháme elektromotor zapojit odborníkem s elektrotechnickým vzděláním a drtič bude hotový. Na tomto videu si ukážeme výrobu válce. Válec se bude skládat ze dvou stěn, kterými budou dva kruhy. Dva kruhy vyrobíme z plechu o tloušťce 1 mm. Tyto kruhy potom následně spojíme kulatinou o průměru 20 mm, kterou usadíme do ložiskových domečků. Na výrobu válce použijeme rovněž plech o tloušťce 1 mm, který skružíme na skružovačce a následně všechny části svaříme k sobě. Válec opatříme šrouby po obvodu, které budou použity pro drcení ovoce. Tyto dva plechy použijeme pro výrobu čela válce. Na tyto dva plechy si orysujeme kružnici o průměru 150 mm a tuto kružnici vystřihneme. Naznačíme si také střed pro budoucí vyvrtání díry. Musíme stříhat a rysovat přesně, aby posléze válec nefungoval excentricky, ale byl symetrický. Na tyto plechy si jednoduše naznačíme střed, takže rysovací jehlou pomocí uhlopříček naznačíme střed. Nakreslíme kružnici o průměru 150 mm. Středy ještě opatříme pro důlky, aby nám drželo kružítko. Následně ručními nůžkami kruh vystřihneme. Nyní máme připraveny dva kruhy, do kterých vyvrtáme díru o průměru 20 mm pro hřídel průměru 20 mm. Následně potom na válec tyto kruhy přivaříme. Nyní provedeme výrobu samotného válce. Válec se bude vyrábět takovým způsobem, že plech o tloušťce 1 mm skružíme na skružovačce. Válec bude dlouhý 200 mm, to znamená, že potřebujeme plechový pás široký 200 mm. Pro válec o průměru 150 mm potřebujeme pás dlouhý přibližně 0,5 metru. Toto jsme vypočítali ze vzorečku pro obvod kruhu. Kruh o průměru 150 mm krát pi se rovná 470 mm. Musíme nechat přídavek, který následně
ustřihneme po skružení. Takže potřebujeme pás o průměru 500 mm. Na tento plech si narysujeme pás o rozměrech 500 mm krát 200 mm. Pás následně ustřihneme na tabulových nůžkách. A pás následně skružíme. Takže opět zvedneme zadní válec do nějaké polohy a začneme skružovat. Skružujeme postupně. Průměr válce je nyní 150 mm. Nyní přistoupíme ke svařování, nebo nejdříve k provrtání díry do čela a poté ke svaření válce. Válec takovýmto způsobem do okola obvaříme pomocí bodování a následně na válec navaříme šrouby. Boky válce jsme opatřili dírou o průměru 20 mm. K tomu jsme si na obráběcí dílně nechali vyrobit hřídel, která je opatřena s přídavkem pro délku na ložiska a řemenici pro řemen. Nejdříve svaříme válec a poté do něj vsuneme hřídel a přivaříme. Stěnu válce si nasadíme na střed a dookola svaříme, zbodujeme a poté druhou stranu. Přivaříme hřidel a poté celý válec svaříme dohromady. Válec je vysoký 200 mm. Musíme tento válec navážit doprostřed od tohoto do tohoto rozměru.
Celková délka nebo délka této hřidele je 286 mm. Polovina je 143. Na každou stranu tedy 100 mm. Hřidel nyní nasuneme na valek. Překontrolujeme. Nyní je válec uprostřed. Dookola válec svaříme. Válec můžeme nyní svařit celý dohromady. Na válec nasadíme ložiskové domky a válec je připraven k montáži. Až válec namontujeme, roztočíme, nakreslíme si na válec čáry po celém obvodě, na které potom navaříme šrouby pro drcení.